Tak máme přesně 11 hodin, tak já bych tady přivítala dalšího hosta, Stanislava Horáčka, tak a tímto mu předávám slovo. Děkuji za uvedení. Já tady v mnohem navážu na předchozí přednášku, protože tady budu mluvit zejména o určitém výseku Wikidat, kterým jsou lexémy. Zároveň pro ty z vás, kteří jste pravidelní účastníci podobných akcí, bude to takové opakování a aktualizace toho, o čem jsem mluvil loni na Linux Days a na Wiki konferenci, a zároveň se určitým způsobem uzavírá kruh, protože poprvé jsem se dozvěděl o lexémech právě tady na OpenAltu z přednášky Martina Urbance před 2 lety. Mojí primární oblastí zájmu je kancelářský balík LibreOffice, kde se podílím dobrovolnicky zejména na lokalizaci. A možná vás napadne, jak jsem se dostal k lexémům na Wikidatech. Odpověď je jednoduchá, je to přes slovník pro kontrolu pravopisu. A o slovnících pro kontrolu pravopisu budu mluvit i na této přednášce. V podstatě se budu zabývat několika různými slovníky, jednak takovým původním, který vznikal v prvním desetiletí tohoto století a který se dodnes používá ve svobodných aplikacích, potom o novém tvarotvorném slovníku, hlavně tedy pak o zmíněných lexémech, a navážu novým slovníkem, který byl vytvořen z předchozích dvou zdrojů. Onen původní slovník, to je takový ten, který pravděpodobně používáte, když používáte jakoukoliv svobodnou aplikaci, ať už Firefox, ať už LibreOffice, ať už cokoliv podobného. Tento slovník vznikal někdy kolem roku 2005-2006, jak je uvedeno v README, tohle je výsek z README. Je to formát Handspell, což není nic jiného než seznam slov, podle kterého se pak porovnává kontrolovaný text. Je to poměrně obsáhlý slovník, množství 3 miliony slovních tvarů je poměrně úctyhodné a celý slovník je uvolněn pod licencí GNU/GPL. Co je nevýhoda tohoto slovníku, že už je dlouhá léta, dalo by se říct desetiletí, neaktualizovaný a může se tedy stát, že narazíte na slova, která nezná. Připravil jsem si pár ukázek. Takhle si můžete pročítat nějaké texty, například něco o velrybách a o harpunách. A zjistíte, že pak tam je slovo harpunář, které mě slovník podtrhne červeně, které v něm není. Což jako je celkem pochopitelné, harpunářů u nás nemáme tolik. Tak si čtete něco jiného a zjistíte, že nezná ani nakažené, respektive druhý a třetí stupeň nakaženější a nejnakaženější. A nemluvě teda už o nových slovech jako koronavirus, které se objevily během těch posledních 10 let, kdy slovník aktualizovaný není. Občas se stává i to, že chybí pouze určité tvary, jako v případě města Kroměříž. Tady chybí 7. pád, zatímco ostatní pády se ve slovníku vyskytují. Plus teda opět tady máme relativně nově používané slovo cyklostezka, které v tom slovníku původním zahrnuté není. Proč to tady všechno povídám? Ne proto, abych ukazoval, že ten slovník má svoje mouchy, ale protože když já jsem uživatel a jsem uvědomělý uživatel, který chce s tímhle stavem něco dělat, tak já v podstatě nemám možnost, protože v správce ten slovník nemám kam tu chybu nahlásit, můžu teoreticky se pokusit vylepšit slovník, který je, dejme tomu, v tom kancelářském balíku LibreOffice, můžu poslat patch, ovšem to je pro běžného uživatele nereálné, můžu to nahlásit někam do konference, nám za ta léta se v LibreOffice konferenci sešel jeden takový příspěvek, že nám byla reportována chyba ve slovníku. Takže chtělo by to nějakou snadnější cestu, jak uživatel může doplňovat nová slova a jak může takový slovník vylepšovat.
Zvažovali jsme něco takového a než došlo k realizaci, staly se během posledních let dvě věci. První věcí bylo to, že Masarykova univerzita ve spolupráci s brněnským Red Hatem uvolnili český tvarotvorný slovník pod licencí Public Domain, která odpovídá licenci Creative Commons 0, což je v podstatě licence, která říká, vezměte si ty data, dělejte si s nimi, co chcete pro jakékoliv použití, nemusíte uvádět zdroj nic. Tento slovník vznikl analýzou jazykového korpusu a nějakým poloautomatickým zařazením slov mezi vzory, s tím, že má poměrně solidní počet těch základních tvarů. Ovšem ve srovnání s tím předchozím slovníkem je to stále řádově méně. Co je podstatné, je i to, že má tento slovník svá omezení. Nebyly uvolněny všechny slovní druhy, týká se to uvolnění pouze podstatných jmen, přídavných jmen a sloves, s tím, že i v rámci těch podstatných jmen například chybí vlastní jména, či v rámci přídavných jmen nejsou stupňované tvary, v rámci sloves zase nejsou tvary jako přechodníky. Nicméně tímto krokem se nám do rukou dostává jakási slovní zásoba pod velmi volnou licencí, s kterou můžeme dále pracovat. Zároveň tím, co dostáváme už k o něm avizovaným lexémům, byla zavedena na Wikidatech takzvaná slovníková data, čili lexémy, což je v rámci Wikidat jakýsi oddělený jmenný prostor, který obsahuje, ne tedy to, jak jsme se dozvěděli v předchozí přednášce, že Wikidata jsou databáze všech skutečností, lexémy už nejsou databáze všech skutečností, ale databáze toho, jak jsou tyto skutečnosti popisovány v lidském jazyce. Základní jednotkou tam je takzvaný lexém, což typicky je slovo, ovšem nejen. Lexémem může být i určitá fráze a podobně, prostě cokoliv, co určitým způsobem popisuje skutečnost. Lexémy jsou, opět je to mezinárodní projekt v mnoha jazycích. V rámci českého jazyka tam v současnosti máme necelých 10 000 základních tvarů, takže opět řekněme řádově méně než to, co bylo v tom tvarotvorném slovníku. Podobně jako celá Wikidata, i lexémy jsou licencovány pod licencí CC0, což nám krásně zapadá do sebe s licencí toho tvarotvorného slovníku. A jelikož to je projekt, nebo obecně projekty Wikimedie cílí na to, aby je mohl editovat běžný uživatel, tak i tady získáváme zároveň možnost nebo rozhraní, které umožňuje uživateli snadno nová slova doplňovat, upravovat stávající. Na mě lexémy udělali velmi pozitivní dojem hned na začátku ze dvou důvodů. Jednak, jak už jsem zmínil, je to projekt Wikimedia Foundation, to znamená, že to je řešení, které je stabilní a vydrží tady v déle než jakékoliv naše vlastní řešení, které bychom si vymýšleli. A zároveň to je něco, co plně naplňuje to, o čem by měl být svobodný software a svobodné sdílení informací. To, že vytváříme něco na jednom místě, společnými silami a pořádně. My tady můžeme přidávat lexémy za účelem doplňování slov do slovníku pro kontrolu pravopisu, ale kdokoliv jiný si ta slova může vzít a použít je na desítky dalších způsobů. Z databáze lexémů můžeme vytvářet tedy nejen slovník pro kontrolu pravopisu, ale dejme tomu výkladový slovník, slovníky dělení slov, synonym. Měli jsme tip od uživatele, že by bylo dobré vymyslet nástroj na doplňování diakritiky do českého textu. O tom třeba se já nevím nic, ale pokud někdo má dobrý algoritmus, který by to zvládnul, může vzít databázi lexémů a použít i k tomu účelu. Může se to hodit i pro různé vytváření cizojazyčných slovníků, nástrojů pro kontrolu gramatiky a tak dále.
Takhle vypadá Lexem na Wikidatech. Vlevo nahoře vidíme jednoznačný identifikátor Lexemu. V porovnání s běžnou položkou tady ten jsou označeny písmenem L, nikoli písmenem Q. Zároveň tady je základní tvar slova, jazyk, což je čeština, slovní druh, číslovce, plus množství dalších informací. Jednak tu máme významy a potom tvary toho slova. V případě číslovce to je druhý a třetí stupeň. V případě podstatných jmen by to byly pády, v případě sloves, časování a tak dále. Kromě tvarů můžu mít u lexému uvedenou i etymologii. Tady teda vidíme, že slovo prasátko je odvozeno ze slova prase, plus tady je ilustrace další informace u lexému, jazykový styl, v tomto případě zdrobnělina, další ukázka jazykového stylu a obecná čeština. Tohle se může hodit, když budeme právě vytvářet, dejme tomu, slovník pro kontrolu pravopisu a chceme, aby v něm byl spisovný jazyk. V tom případě obecnou češtinu vynecháme. Pokud budeme mít specializovaná data na Wikidatech, můžeme vytvářet slovníky, dejme tomu, dialektů, slovníky speciální terminologické a tak dále. Velká síla je v tom, že lexémy lze propojovat s položkami Wikidat, takže máme nejen slovo, ale i přesně víme, co to dané slovo označuje, co je ta skutečnost, která je už uložená na Wikidatech a která je zase nějakým způsobem propojená s celou tou databází. Můžeme uvádět vztahy mezi lexémy, v tomto případě je uvedeno synonymum. Tohle je odkaz zase na další lexem, v tomto případě konkrétně borovice. Je možné zapisovat i různé pravopisné varianty. Klasickým příkladem je právě převzatá cizí slova a různé varianty zápisu. Možné je vkládat i výslovnost, ať už fonetický zápis nebo přímo zvukový soubor. Ilustrativní použití lexému v různých větách, taky součást, která se běžně objevuje ve slovnících. Možné je i zadávat překlady, tam není ještě, pokud je mi známo, konsenzus, jak by se ty překlady mohly zadávat. Je tady proto přímo položka, ovšem je otázkou, zda není lepší získávat cizojazyčné verze pomocí propojení přes položku Wikidat. Další věc s otazníkem je, jak citovat. Já mám ve zvyku, když kontroluju slovo v jazykové příručce, tak tam vždycky uvést, na které stránce se jazykové příručky se to slovo nachází. Nějaká konvence, pokud vím, na to taky není. Tak, takhle Wikidata vypadají a důležité je, jak nové lexémy vytvářet a jak je editovat. Tohle je úplně základní formulář pro vytvoření lexému, kde zadám lemma, základní tvar, jazyk a slovní druh. A potom si můžu ručně doklikávat jednotlivé tvary a významy a další informace. Což asi uznáte, že pro slova s množstvím pádů či s časováním není ideální, proto vznikly šablony, které umožňují tato slova vložit mnohem snadněji. Tady si zadám veškeré pády od jednoho slova a automaticky se mě pak na Wikidata doplní informace, je to tento a tento pád, toto a toto číslo, tento a tento rod. Což je ještě schůdné pro podstatná jména, ovšem když si představíte přídavné jméno, ještě se stupňováním, se všemi rody, tak zapisovat to do takového formuláře už schůdné není. Naštěstí je možnost zadávat
zadávat do šablony položky hromadně s tím, že já zadám jediný řetězec, kde jsou jednotlivé tvary odděleny s vysvítkem a tyto tvary si už můžu nějak vygenerovat, což v případě těch přídavných jmen se dá, protože ty jsou v češtině skloňované pravidelně. S Wikidaty obecně a nejinak tomu je s Lexemy, lze pracovat i přes API. Existuje, to jsme slyšeli v té minulé přednášce, dotazovací jazyk Sparkle, kterým si můžu zjistit určitou množinu Lexemů. Existuje rozšíření, respektive balík do Pythonu PyWikiBot, který umožňuje pracovat s položkami Wikidat, ovšem pro Lexemy má neúplnou podporu. Slibuju si víc od balíku LexData, který je specializovaný na Lexemy, ovšem nemám ještě vyzkoušeno, takže nemůžu hodnotit. Pár grafů, jak si na tom stojí čeština v rámci Lexemů. Tohle je o něch zmiňovaných 9,5 tisíce základních tvarů a vidíme, že je v rámci ostatních jazyků poměrně na čelních pozicích. Takové ty jazyky, které vás na prvních místech zarazí, jako je latina, hebrejština, baskyčtina, tak to jsou obecně tak početné proto, nebo mají tolik slov proto, že tam byly provedeny určité automatické importy. K tomu se možná ještě dostaneme. Pokračování předchozího grafu, teda hlavně dávám kvůli tomu, že zde vidíme slovenštinu, pokud tady je někdo ze Slovenska, je tam poměrně dobrý základ, na kterém se dá dál stavět. Teď vidíte převážně evropské jazyky, ovšem ne výhradně. Když se podíváme na absolutní počty, tak je to stále zlomek slovní zásoby, takže za tolik vypovídající to není. Nicméně v určitý obrázek to poskytuje. A ještě jeden graf, kde je zastoupení slovních druhů pro, teď už jenom pro češtinu, které je netypické, když si představím nějaké celkové zastoupení. Je to právě kvůli tomu, že přednostně do toho slovníku, respektive přednostně na Wikidata doplňují slova, která chybí ve slovníku. A jelikož ve slovníku nejsou příslovce, tak proto tady je to velké množství příslovcí. Je vidět, že podhodnocená jsou například slovesa, těch by mělo být z hlediska zastoupení v jazyce daleko víc. A vidíte, že tady jsou i další položky, které už nejsou slovními druhy, právě třeba s ten frazem, což může být nějaká fráze, nebo tahle poslední kategorie jsou předpony, přípony. Tak, máme lexémy, máme tvarotvorný slovník a oba zdroje jsou pod licencí CC0, takže se přímo nabízelo zkombinovat tyto dva zdroje do nového slovníku, který bude opět pod licencí CC0. Tento slovník je nutno považovat za experimentální, pokud chcete něco používat pro běžnou spolehlivou práci, použijte ten původní pod licencí GNU-GPL. Nicméně pokud chcete vyzkoušet, hlásit nová slova, zabývat se lexémy na Wikidatech, doporučuji nainstalovat a pohrát si s ním. Existuje standardní rozšíření do balíku LibreOffice, který můžete stáhnout ze stránek s rozšířeními. Existuje i doplněk pro Mozilla software, například pro Firefox. Pokud nechcete instalovat a chcete jenom otestovat, můžete si vyplnit formulář na stránce českéslovníky.cz, který je teda napojený na Hanspel a buď vám potvrdí, že slovo ve slovníku je, anebo vám navrhne pro dané slovo opravit tak, jak je navrhuje Hanspel.
Pro ilustraci, jaký je rozdíl mezi tím původním slovníkem pod licencí GNU-GPL a tímto novým, podívejme se na pár textů. Tohle jsou tedy nějaké novinové titulky a vidíme, že ten starý slovník si s nimi poradí relativně dobře. Možná by mě zarazilo, že nezná Beskydy, ale jinak tady jsou nějaká vlastní cizí jména, což bych čekal, že by znát neměl, takže víceméně v pořádku. Tady pak ten poslední titulek, geneticky modifikovaná pšenice, to je jen ukázka toho, že slovníky jsou sice pěkná věc, ale kdyby je někdo používal aspoň pro ty novinové titulky, tak bylo by to fajn. Tak a pro srovnání, nový slovník, ten už tedy zná Beskydy, ale nezná jiná slova, jako třeba slatiniště. Můžeme tady vidět takové ty systematické nedostatky, který onen nový slovník má. Ať už absence vlastních jmen, Nobelova cena, ať už absence těch záporných tvarů, nefunkční, je neznámé slovo, ať už například absence zkratek, či typicky tam chybí přechýlené podoby zaměstnání genetička, biochemička, oboje neznámá slova. Když se podíváme na trochu jiný literární styl, tohle jsou prokletí básníci a zamilovaná poezie, tak tady vidíte, že v starý slovník je takřka bez ztráty bodu. Tohle jsou nějaké archaické tvary, které by neměly být považovány za správné. No a psice, kolikrát jste v životě použili slovo psice, že jo? Když to ten nový slovník, opět nějaké systematické mezery, chybí přechodníky, chybí tady nějaké příslovce, předložka, spod, nějaká slova, jako práchnivěc, spanilost, číslovky jedenkrát. Asi poměrně jasná ilustrace, proč je ten nový slovník považovaný stále za experimentální. Když si to zobecníme a přejdeme od ukázek textu k celým dílům a budeme teda považovat to, že podíl slov, která jsou označena jako nesprávná, je určitá metrika toho, jak je ten slovník úspěšný, tak můžeme dostat třeba z takovýhle graf. Tohle je namátkou vybraných několik literárních děl. Na svislé ose je podíl slov, která byla označena jako chybná a čárkovaně je potom podíl těch chybných slov v původním slovníku GNU-GPL a tou plnými čarami je podíl v tom novém slovníku a jak postupně se ten slovník vyvíjí, tak postupně se ten podíl snižuje a blíží se podílu v tom původním slovníku. Stále vidíte teda ten zřetelný rozdíl mezi starým a novým slovníkem. Ovšem teda nějaký mírný pokrok v průběhu času tady je. Všechna tahle díla mají společná to, že při doplňování slovníku se na ně nijak nebral ohled. Ovšem, kdybychom si řekli, že vezmeme nějaké dílo a začneme doplňovat speciálně pro něj, abychom ten podíl dostali co nejníž, tak tenhle případ bude ilustrovat následující graf, kde přibyla soudobá česká literatura a novela Nonstop Eufrat. A tady vidíme teda, že když se do slovníku doplňují systematicky slova z daného díla, tak ten podíl pak rychle klesá. Mluvím o tom z toho důvodu, že pokud bychom měli nějak marketingově uchopit tohleto doplňování lexému, asi dává větší smysl vzít nějaké literární dílo a říct si, pojďme ho dostat na co nejlepší podíl, než si říct, pojďme doplnit x tisíc lexémů na Wikidata. Ten první způsob je určitě pro uživatele zábavnější. Tak a určitě teda vás slovníky a lexémy velmi zaujaly a netrpělivě čekáte, až se dozvíte,
jak se do samotné tvorby zapojit, tak první věc a ta, která se nejvíc nabízí, je to, co jsem tady ukazoval. Máme formuláře, kam můžeme jednoduše doplnit slovo, které ve slovníku chybí. Určitě ty šablony zpříjemňují práci a zjednodušují, ovšem myslím si, že šlo by to ještě jednodušeji. A je to něco, na čem začal pracovat Jindra Dítě, který bude mít potom odpolední přednášku na jiné téma. A to je to, že já bych si zvolil slovní druh, zvolil bych si vzor a zvolil bych si nové slovo a pak by se mě teda automaticky vygenerovaly všechny tvary na základě zvoleného vzoru, takže já bych nemusel už ty tvary ručně vypisovat, případně ručně generovat. Takže by vlastně stačilo zadat jedno slovo a automaticky by mě to hodilo na Wikidata všechny dané tvary. Tohle je nějaký prototyp toho, jak by to mohlo fungovat pro určité vzory. Pokud by to někdo dopracoval a rozběhal, určitě by to byla velká pomoc. Tohle je něco, co jsem zahlédl v diskuzi, jestli jsem se díval správně. A co by určitě bylo možné, protože to, jak já osobně se k tomu slovníku stavím, že je mojí snahou vylepšovat ten nový, ale pokud bychom chtěli dosáhnout nějakého okamžitého efektu, tak určitě by bylo, možná by to stálo za to aktualizovat ten starý GNUGPL slovník, protože veškerá data pod licencí CC0 do něj můžeme použít, takže by nebyl problém vzít všechny lexémy a nasypat je do tohohle starého slovníku a ten aktualizovat. Další věcí je, že jsou efektivnější způsoby, jak lexémy na Wikidatech naplnit, kromě ručního jednotlivého doplňování. A to jsou hromadné importy. Jedna, která se přímo nabízí, že když máme tvarotvorný slovník, opět pod stejnou licencí, můžeme ten tvarotvorný slovník importovat na lexémy a získáme tím násobně větší slovní zásobu. Není to tak jednoduché, protože určitě by ten tvarotvorný slovník měl projít nějakou kontrolou, protože jsou tam jednak nějaké nespisovné tvary, jednak tam jsou nějaké tvary, které byly zařazeny automaticky do neúplně správných vzorů. Takže by to mělo projít nějakou ruční kontrolou a tam by bylo ideální, kdyby uživatel měl k dispozici nějaký nástroj, kde může rychle potvrdit, jestli to slovo je správné, špatné a nějakým způsobem tenhle proces učinit pro přispěvatele zábavným. Takovou ukázkou toho, co tím myslím, je nástroj, který slouží k úplně jinému účelu, který slouží k propojování významů na Wikidatech s položkami Wikidat. To je právě nějaká takováhle webová aplikace, kde mě to nabídne slovo a zeptá se, je tohleto slovo z lexemu na Wikidatech má tenhle ten význam, který je na položkách Wikidat. Já můžu říct, jo, má to ten význam, nebo nemá. A na základě toho se přiřadí další údaj k lexému. Takže tohle je podle mého názoru cesta, jak uživatele a přispěvatele do tvorby zapojit. Dalším velkým tématem je Wikislovník. Protože Wikislovník je starší než lexémy na Wikidatech, je to jiný projekt Wikimedia Foundation a z mého pohledu slouží k naprosto stejnému účelu. Je to je to prostě slovník se všemi těmi údaji, které jsou na Wikidatech, tak jsou i v tomhle slovníku. Trochu problémem je, že má jinou licenci, takže my nemůžeme automaticky přebrat data z Wikislovníku do lexému. Ovšem, jedna věc je ta, že je tady nějaká myšlenka,
říká, že slovo jako takové nepodléhá licenci, což nejsem právník, abych to posoudil. Ovšem je to třeba právě to, proč nejvíc Lexému aktuálně má na Wikidatech ruština. Ti udělali to, že vzali Wikislovník a importovali ho do Lexému. A druhá věc je, že určití přispěvatelé na Wikislovník souhlasili s tím, aby jejich příspěvky byly uvolněny pod licencí CC0. Možná, kdybychom se zeptali, tak by jich souhlasilo ještě víc. Takže určitě možnost využít Wikislovník a importovat jeho položky do Wikidat je něco, co by umožňovalo naplnit ta Wikidata mnohem rychleji než ručním doplňováním. Tak, možná by bylo schůdné využít i nějaká data z Wikidat, jako dejme tomu názvy obcí, nějaká jména, příjmení a tak dál. Pomohlo by i vytvořit nové šablony pro doplňování Lexému. Co uživatelé občas zmiňují, je to, že když například kontroluju slovo v LibreOffice, měl bych tam mít nějaké tlačítko, které mě umožní okamžitě nahlásit, že tohle slovo slovník nezná a měl by znát. Stálo by za to i doladit ten Hanspelovský formát, respektive vzory pro Hanspel, které jsou aktuálně použité. A na závěr jsem si tady nechal to, že by si zasloužil slovník a lexémy obecně větší propagaci, či jak jsem mluvil o tom, vytvořit nějakou kampaň pro určité texty. Marketing je něco, co by mu pomohlo a pokud by se tím někdo chtěl zabývat, tak určitě tam je velké pole působnosti. Tak, to je z mé strany vše. Zásadním sdělením je to, že máme databázi slovní zásoby pod velmi volnou licencí na Wikidatech a osobně Lexémům na Wikidatech velmi fandím. Myslím si, že to je takový zdroj, z kterého se může leccos vyklubat a jedna věc, která se teda zvolna klube, je právě ten nový slovník pro kontrolu pravopisu, který teda zatím považujeme za experimentální, ale do kterého se může každý z vás zapojit a pokud se to rozhodnete udělat, tak předem vám děkuju a zároveň děkuju za pozornost. Pročtu si teď tady tu diskuzi, která se tam rozběhla ohledně licencování. Jo, tak je to asi víceméně o tom, o čem jsem už hovořil, to, že my slovník pod licencí GNU-GPL nemůžeme, respektive slovník pod licencí GNU-GPL můžeme aktualizovat o nová slova z Wikidat, ovšem nemůžeme udělat ten proces obráceně, nemůžeme vzít ten původní slovník pod licencí GNU-GPL a nemůžeme ho nasypat na Wikidata, protože ta licence je jednak nekompatibilní a jednak teda nemáme k tomuto informaci o různých tvarech a podobně. Je to čistě jenom seznam slov. Nevím, jestli jsem něco vynechal, tak se když tak ozvěte. Jo, tak taky mi dává smysl, pokud máme nějakou méně restriktivní licenci,
tak pracovat na slovníku, který používá a rozvíjet ten, ale jak jsem zmiňoval, možná by dávalo smysl aktualizovat i ten původní a zároveň teda ta původní rozšíření pro software o ta nová slova z Wikidat. Tak objevil se teď dotaz, jak je reálné přidat funkci prohlášení nových slov do slovníku do LibreOffice. No, to já nevím, já jsem nikdy žádné rozšíření pro LibreOffice nevyráběl, tak nevím, nakolik to je problematické. V tomhle ohledu spíš vidím jako problém to, co se má pak s tím slovem stát, protože pokud my umožníme nahlašovat uživatelům slova, která se budou pak někde hromadit ve frontě a s tou frontou nebude nikdo nic dělat, tak to je skoro možná i kontraproduktivní. Pokud by to fungovalo tak, že to uživatele rovnou nasměruje někam na stránku, kde bude ta šablona, do které může vyplnit jednotlivé tvary a přímo slovo zadat na Wikidata, tak pak možná. Ale samotná náročnost technického řešení o tom zabudovat to do LibreOffice, potažmo do jiného softwaru, to nevím. A pak tady ještě zmínka v diskuzi o Language Tool, což je teda, pokud je mi známo, nástroj na kontrolu gramatiky. Tak určitě, pokud byste dokázal propojit data z Wikidat s tímto nástrojem a využít je k tomu, tak by to byl přesně ten příklad použití, o kterém jsem tady mluvil a bylo by to jedině ku prospěchu všech. Tak nějaké další dotazy z publika nebo reakce na to, co jsem tu povídal? Tak zdá se, že ne.
poslední šance, dáme posledních 20 sekund na možnost dotazů. Takže závěrem děkuji za pozvání na OpenAlt, děkuji ještě jednou za pozornost a budu se těšit na spolupráci. Kdyby cokoliv, najdete kontakty na českéslovníky.cz, případně se můžete obrátit na komunitu kolem Wikidat. Děkuji.